Mám jenom práci. Sezení v křesle a hrabání se v životech druhých. Proč tohle dělám, Edito? Jsi zklamaný? Naštvanej. Byli přítelkyně na život a na smrt. Ale co se stane s jejich přátelstvím po dnešní rozlučce se svobodou? Holky na tahu. To není konec světa. Omlouvám se, myslím, že to nebyl ty. Ale já vás nejdu! Nepanikařte! Tohle je tvůj konec, koče! Proto radši reju nosem v zemi! Rozkvičko! Všichni to přežijeme. Dobře, oni možná ne. Vítejte na mezinárodním letišti v Dubaji. 150 leteckých společností, více než 220 destinací. Jeden odlet nebo přílet každých 92 vteřin. Transakce za 23,5 milionů dolarů ročně z 57 miliony cestujících. 60 000 zaměstnanců z 50 zemí, neustále pracujících a usmívajících se nejméně 17krát za hodinu. 7 leteckých hangárů a 2 runwaye. To vše je zapotřebí, abyste si mohli říkat jedinečné letiště v Dubaji každý čtvrtek v 21 hodin na National Geographic Channel. Podívejte se na to. Zdá se to nemožné, vidíte? Ne vždy můžete věřit vlastním očím. Mohou vás zmást. A o tom je Mozek v akci. Mozek v akci. V neděli od 22 hodin na National Geographic Channel. ...125 let průlomových objevů. Celý rok. Jeden večer týdně. 125 hodin strhujícího bádání, díky kterému je náš starý známý svět každý den něčím nový. 125 let průlomových objevů ve spolupráci s firmou Rolex. Každou sobotu od 19 hodin.
Od klukovského snu k realitě. Vždy jsem snil o tom, že budu lítat, ale ani jako malýho mě nenapadlo, že by z toho mohlo být tady to. Podívejte se na zápal a dobrodružství. Když letíte těch pár minut vzduchem, připadáte si jako Superman. Napětí a nebezpečí jednoho odvážlivce, který se snaží letět jako ještě nikdy v životě. Chtěl bych zemřít při plnění svých snů. V rámci bloku 125 let průlomových objevů je tu Nebeská brána, sen létat, v sobotu v 19 hodin ve spolupráci s firmou Rolex. Vinnie Jones si vybírá ty nejtěžší práce v Rusku. Těžká práce si žádá opravdový drsňáky. Hele, ten je velký. Největší ruští drsňáci každou středu ve 23 hodin na National Geographic Channel. Nic nestmelí rodinu tak, jako konec světa. Jedna rodina se na něj chystá tak, že si staví pevnost. Ano, i s katapultem. 550 metrů čtverečních ocelových mříží, tvárnic a potu. Mají nástroje na to, aby přežili cokoliv, když se přitom nebudou pořád hádat. A když soudný den opravdu přijde a oni budou muset svůj dům bránit, inu nic nestmelí rodinu tak, jako konec světa. Pevnost na soudný den. Premiéra v pondělí 4. listopadu ve 21 hodin. Od jakživa jsme posouvali hranice. To je super. Nyní však přichází nová generace badatelů. Hurá na lov blesků, jedeme! Nezaleknou se žádného nebezpečí. Deep Sea Challenger, slyšíte mě, přepínám. Jsou vyzbrojeni nejmodernějšími technologiemi. Tohle je budoucnost. Badatelé a vědci National Geographic překonávají nové hranice. Nová éra objevování ve čtvrtek v 19 hodin na National Geographic Channel ve spolupráci s firmou Rolex. Tak nám zabili Ferdinanda. Vy mi rado. Hier, počkejte, to není on? Je, to nejsem já. Jsi ein stimulant! Co blázníte? Vždyť jsou tady lidi! Let's have some fun. Peekaboo! It's all a mistake. I'm nobody. I'm just kidding, it's me. Help! Hi, everyone. Like kissing you. Sorry, I got to get used to that. Go, do your thing. Like all good stories, this begins with a dream. I'm Timothy. There's something you need to know about me. It was all very sudden and kind of miraculous. It didn't matter where he came from. You were a family. We wanted a childhood to be perfect. Seconds to VTR. Stand by rolling. Stand by camera 1. Billy, you set? What if the answer was no? I just want to get out of town for a couple of weeks. I'm Jim Harper with the Romney campaign. What can possibly happen in a couple of weeks? Jerry's gonna cover for Jim. I'm commandeering this desk. Anyone who works here, move your stuff. I think this network should be doing stories about counterterrorism. It's actually not a great time for me, but that go-getter initiative you have, I'm not crazy about that either. Neil went to cover up Flip and Fry Wall Street. Occupy.
Drone strikes. This is what I was talking about. United States Predator drone strikes vehicle in northwest Can I see Pakistan. that? Well, we're back on you. Well,